Daily Fitness. Neměl jsem přihlášené vůbec nikoho a je tady, wow, 7 lidí. Makají brutálně. Ale pojďte, holky, zaberte! Ty můžete o tom povídat v práci. Super. Dřeb, dynamický cvik na zapojení kompletně. Holky přišly spolu na tabatu. Sehrané jako nikdo. Super. Angličák jeden z nejkomplexnějších cviků vůbec. Holkám to jde skvěle, to je ono, pojďme! Výborně. Janě, jak se cítíš po tabatě? Úplně skvěle. Jak se cítíš po tabatě poprvé? Ráně. Jak se cítíš po tabatě? Výborně. Jo, dobře. Jak se cítíš po tabatě? No, super. Jak se cítíš po tabatě? Ráda. Jo. Tak, máme tady finále tabaty. Holky to zvládly skvěle.